Tak, s další přednáškou přijde Petr Nálevka, což je nezávislý androidní vývojář. Pracuje v týmu, který je pojmenovaný Urbandroid. Jeho aplikace mají dohromady už asi nějakých 5 milionů stažení, co jsem tak slyšel. A jedna z těch aplikací tam mě hodně zaujala, to je o tom, aby vám umožnila dobře spát. Takže slovo má Petr. Ahoj, ahoj. Máte všichni ručníky? Jak jsme na tom? Kdo má jeden ručník jenom? Fakt jo? Jo, dva, tak dobrý. Tak aspoň nějaký geekové teda, no. Takže já se jmenuji Petr Nálevka a v podstatě úplně nejdřív, než se vrhneme na tu temnou stranu, tak bych se vám trošku představil a asi se vám nejlíp představím svojí prací, takže takhle nějak vypadá můj pracovní stůl. A vidíte tam spoustu poházených různých deviceů a telefonů, tabletů a tak. Takže rovnou vidíte, že jsem asi androidní vývojář, že jo? Protože na ten Android to prostě potřebujete mít spoustu těch testovacích zařízení, abyste věděli, co se děje. No, tohle jsou moji kolegové, přesně takhle vypadají. Martin Šťava, ten teďka pracuje v Google a pomáhá mi po večerech a po víkendech se Sleepe s Androidem, o kterém vám něco málo řeknu. A Marcel Matula, tak to je hlavní chlápek za Pamdroidem, o kterém se taky ještě rychle něco povíme. No a naše taková jako vize nebo moto nebo cíl je udělat ty chytrý telefony ještě trošičku jako chytřejší. Jo? Což teda v praxi vypadá asi zhruba nějak takhle. No, z těch projektů, no, my máme asi 11 aplikací na Play Store teďka, máme opravdu asi nějakých těch 5-6 milionů stažení, asi milionovou user base. A náš nejúspěšnější projekt se jmenuje Sleepe s Android. Tady jsem si poznamenal, že vám o něm mám něco říct. Tak je to vlastně takový projekt s celosvětovým dosahem. Máme nejúspěšnější jsme asi v Japonsku, máme tu aplikaci přeloženou asi do 30 jazyků a je to v podstatě takový chytrý budík, který sleduje vaše spánkové fáze. Má funkci chytrýho buzení, takže se vás snaží probudit v optimální moment, je to co nejpříjemnější. Vy si ten telefon vezmete sebou do postele a pomocí akcelerometru my začneme vykreslovat takovýhle spánkový aktigraf. No a na tom grafu máte takový jako vrcholky a údolí. Vrcholky jsou fáze lehkého spánku, údolí jsou fáze hlubokého spánku. No a když se vám potom podaří vyvrcholit nějakým způsobem takhle jako pár minut před probuzením, tak my vás probudíme dřív v té jako dobré fázi a to probuzení je pak příjemný a dá se to přirovnat třeba k tomu, jako když stáváte po víkendu bez budíku. No a má to spoustu různých funkcí, sbíráme spoustu dat, takže vám můžeme spočítat spánkový dluh, můžeme vám poradit, jaká délka spánku je pro vás nejlepší. Můžete si ty spánky tagovat, takže třeba když si tam napíšete, že jste měli kafe nebo alkohol, nebo že jste sportovali naopak, tak my vám můžeme říct, jak tyhle ty věci ten váš spánek ovlivňují. No a protože to děláme už asi 2,5 roku, tak se z toho stal takový jako ultimátní tool na spánek a máme nahrávání chrápání a nebo když mluvíte ze spaní, tak je to docela sranda si to ráno poslechnout, nebo přítelkyně vás může usvědčit z toho, že chrápete, a nebo v tom horším případě můžete třeba zjistit, že máte spánkovou apneu a musíte pak spát s takovou tou jako leteckou maskou, jo. Nebo máme ukolébavky. Zvuky přírody vás jako ukolébají a můžete se potápět s verlibama, nebo můžete poslouchat zvuky bouřky, nebo se válet na pláži, než usnete. Ten telefon vás upozorní, že už je čas jít spát, abyste nezvětšovali spánkový dluh. A máme funkci proti chrápání, která na vás udělá takový to, když začnete chrápat, a nemusí to dělat ta přítelkyně, že jo. No samozřejmě sdílení na Facebook, na Twitter, to je samozřejmost, že jo. Ideálně kolegové si ráno už prohlídnou váš spánkový graf a zjistí, že jste měl fakt blbou noc, jo, a že by na vás neměli moc mluvit. No a ještě úplně poslední featurka, kterou zmíním, tak ta je užitečná třeba pro mě, protože já vždycky mám hrozný problém se ráno vyhrabat z postele. Takže tam máme takovouhle kapču. A ty kapči to jsou takový úkoly, který musíte ráno vyřešit, abyste ten budík opravdu zamáčkli, jo. Abyste ho nezamáčkli, jenom nespali dál. A takže třeba úplně první kapču, kterou jsme měli, tak ta byla matematická a museli jste vyřešit nějakou rovnici. Jo? Nebo potom tohleto uživatelé neměli úplně rádi, takže jsme zavedli takovýhle ovečky. Musíte najít probuzenou ovečku. A úplně ultimátní je teda QR kód kapča nebo NFC, tak kapča teďka nově, kde musíte vždycky vstát z té postele, ten budík zvoní, že jo, a vy rychle utíkáte do té koupelny a tam skenujete QR kód. A teprve, když ho skenujete, tak to přestane.
Tak to je Sleepless Android. Teď jenom chviličku vám řeknu něco o Pumdroidu, to je náš další projekt. Ten je zase ryze českej. Je to v podstatě location-based služba, která pomáhá najít nejlevnější benzínku. No a děláme to taky dlouho, na český poměr je to poměrně úspěšný projekt, máme 40 000 uživatelů, máme asi fakt největší databáze těch čerpaček. To, co vidíte na té mapě, tak to jsou naše skutečné data, čili z nějakých těch 3,5 tisíce registrovaných máme asi 3100 čerpaček, ale hlavně opravdu ta komunita kolem toho projektu pracuje, posílá ceny, takže ta databáze, ty ceny jsou tam opravdu aktuální. Takže my máme několik tisíc updateů nových cen denně, takže to opravdu funguje. Počítáme si vlastní cenový indexy, a takhle vypadá naše aplikace. S nějakou Českou poštou je to jako nesrovnatelný. Máme fakt zajímavou funkci teďka novou a to je vyhledávání nejlevnější benzínky na trase. Takže vy si zadáte třeba, že jedete z Prahy do Brna, ono to najde jenom ty benzínky, které jsou při té dálnici a seřadí vám je to podle ceny. No tak teď jste viděli nějakou jako health and fitness aplikaci, location-based službu, ale děláme trošku i do user interface, takže na těch Androidech od začátku byl vždycky jako problém, že se nedalo přepínat mezi těmi aplikacemi. Já jsem chtěl pracovat s mailem a něco tahat z webu přitom a kalkulačka a tak dále a teď to přepnutí vždycky složitý, nějaký dlouhý držení homeu nebo tak. Tak jsme se inspirovali u desktopu, jestli jste jablíčkáři, tak no to asi tady ne, že? tak tam je takový ten krásný dock, je to docela hezká komponenta na přepínání a my jsme ten dock vzali a udělali jsme takovýhle dock pro Android. Takže kdekoliv jste, bylo to vlastně jedno z prvních použití takový té technologie Overlay View, jestli to znáte, že vlastně ta vaše aplikace sedí vepředu před všema těma ostatníma a vy si ji můžete kdykoliv vyvolat, ať jste třeba v tom Gmailu nebo na webu a můžete mezi těma aplikacemi přepínat. Nebo můžete třeba volat svoje kontakty, takže tohle je třeba můj kontakt list. Tak, teď vám ukážu ještě rychle, co jsme tak jako v poslední době vytahli ze šuplíku. Jo? Tohle je aplikace Mindroid. Je tam asi 2 měsíce na tom Play Storeu a už máme asi 5 000 prodaných kopií. Je to vlastně psychovolkman pro Android. Takže když si nechcete kupovat, chcete si to vyzkoušet, nechcete investovat 2 000 za zařízení, tak si to normálně stáhnete do telefonu, zadarmo vyzkoušíte. Případně nám dáte tu 20 na pivo a můžete si užít jako všechny ty funkce. Umí to všechno, co klasický psychovolkman, to znamená vizuální stimulace, přesvětýlka, pouští vám to do uší, binaurální rytmy, můžete si nastavit relaxační program nebo třeba rychle usnout nebo učení a tak dále. A úplně poslední věc, kterou jsme vydali asi před měsícem, když to vyšlo na Lifehackeru, tak se to stalo poměrně populárním. Má to asi 70 000 stažení Twilight. Vychází to z takových těch poměrně nedávných studií, že modré světlo, když na vás svítí před spaním, tak ovlivňuje váš spánek. A vy v podstatě, když si hrajete s tabletem nebo s telefonem několik hodin před spaním, tak se váš spánek může průměrně zkrátit až o hodinu. No a tato aplikace se synchronizuje ten displej vašeho telefonu s vaší lokací a s fázema slunce. Takže když to sluníčko začne zapadat, tak ten telefon se vám začne tak jako barvit do červena. Jo? A tak, jak vidíte na tom obrázku, tak v podstatě takový to modré světlo z těch 460, což podle těch studií nanometrů, podle těch studií, jako je to, který to způsobuje, tu inhibici melatoninu, tak to se přesune do nějakou fialový, která je relativně bezpečná. Tak to jsou takové nové věci a úplně na závěr vám řeknu takový spíš jako vtipný projektík, trošku pro geeky a vývojáře. Máme aplikaci Appreactor, která vlastně je takový plnohodnotný IDEčko pro skriptování na Androidu, takže si tam můžete psát skriptíky, je tam code completion, syntax highlighting, debugger, všechno samozřejmě takový hodně jednoduchoučký a vy můžete rychle ten telefon automatizovat nebo pro něj si rychle napsat nějaký skript a dodělat si nějakou funkcionalitu, kterou tam zrovna potřebujete. Tak já se jenom zeptám, jestli byste někdo věděl, co dělá tenhle ten skript, abychom se to trošku přiblížili. Věděl by někdo? Mám tady cenu. Atraktivní. Ano?
Jo, perfektní. Je to hrozně užitečná věc. Tady je když tak gingerbread, jo, a nějaká postavička z Hvězdných válek. Tady se tady můžu nechat takhle. Díky moc. Když tak zatleskejte aspoň, co? Super. No a je tam spousta různých funkcí, takže třeba přes content provider si přečtete data z nějaký aplikace, nebo pošlete intent nějaký aplikaci, ona vám něco odpoví, pošlete intent jiný aplikaci, stáhnete si něco z webu, pošlete post na Facebook nebo na Twitter, necháte přes hlasovou syntézu vyslovit nějakou větu, prostě je to hračka a ty kombinace jsou potom jenom na vás, když byste si s tím chtěli hrát. Tak, teď tady mám poznámku, že vám mám poděkovat, že jste se mnou přetrpěli takovouhle úvodní pasáž, takže děkuji. A když tak nechám otázky pak na závěr, vrhneme se na tu temnou stranu a jenom kdybyste mi k tomu chtěli něco napsat, k těm našim apkám, tak petr@nalevka.com. Tak, temná strana Androida. Tato prezentačka úplně začínala jako takový kavárenský pokec, co jsme dělali s Tomášem Zvěřinou a kde jsme jako nakumulovali naší frustraci z androidího vývoje. A já jsem to pak trošku ještě jako posunul a tak. No a v podstatě neberte to, že bych vás chtěl od toho androidího vývoje nějak odrazovat, když samozřejmě jako konkurenčně by to dávalo smysl, že jo? Ale když si vezmeme ten slavný výrok Darth Vadera, že jo, přidejte se k temné straně, my máme sladkosti, tak to tady platí dvojnásobu toho androida, protože tam máme spoustu těch sladkostí, takže rozhodně to neberte tak, že bych vás nějakým způsobem odrazoval. Naopak, tato prezentace se snaží být jako, když si ji takhle oddálíte, kouknete se na ní ze zhora, s nadhledem, tak zjistíte, že ta prezentace je až zenově vyvážená. Jo? Že nebudeme ten Android jenom kritizovat, ale řekneme si o něm i něco hezkýho. Tak, ale začneme tou temnou stranou teda. Co jako mě nejvíc teda na tom Androidu vadí? Ty rozhraní nejsou dostatečně sebevysvětlující. Nevedou vás k tomu, abyste psali ten kód správně. Dost často se za nima skrývá komplexita, o který nevíte, což je ideální, když vás to rozhraní od toho odstíní. Ale kolikrát ji potřebujete vědět, protože pak na vás vybafnou nějaký nebylý následky. Tak třeba jenom takový příklad. Co byste řekli, že dělá taková metoda public on terminate na aplikačním kontextu? Ocenu. Vít někdo? Jo, správně. A ještě to řek někdo, že jo? Tak... Jo, jasně, no tak dvě ceny, no tak už jsem si vyčerpal poslední cenu, tak to je špatný. Tak tady to máte, kluci, zase postavička z Hvězdných válek, jo? Obi-Wan tuším a Yoda. Tak, nedělá nic, jo, taková public metoda on terminate nedělá nic. Samozřejmě v tom rozhraní je spousta nekonzistencí, polovina, dneska už prostě polovina toho rozhraní je deprikovaná, potom jak se to celý překopalo několikrát, celou situaci stěžují nejrůznější, já tomu říkám what the fuck exceptions, prostě výjimky, které na vás vyletějí a vy vůbec netušíte, která bije, nejste schopni to nasimulovat na svých 20 testovacích zařízení, přichází vám to prostě od nějakých userů, nějakého čínského mobilu třeba, že a tak dále, ale nebo třeba vám to typicky padá z jiných věcí a tak dále, ale taky velký problém je, že ten Android je obrovská zoo, že těch zařízení je spousta, každý ten vendor si do toho něco dodělá a je to hrozný problém. Tuhle tu situaci demonstruje dobře Stack Overflow, když se kouknete na statistiku, kolik je tam tagů Java a kolik je tam tagů Android. Tohle je teda asi měsíc starý obrázek, ale teď už je to zase jinak, ale každopádně vidíte, že ten rozdíl není tak velký, že jako, tak můžeme si říct, jasně, tak ta platforma je tak populární, že oni všichni na Stack Overflow mluvějí, jo, a nebo je tam nějaký problém, nebo prostě lidi furt řeší problémy s Androidem. Tak to je samozřejmě otázka, kterou nechám na vás. Ty problémy na vás začnou vyskakovat už, když začnete psát tu první Hello World aplikaci. My jsme tady nazvali tak mnemotechnicky. Volej super, je to super. Jo? Když nezavoláte super na nějaký metody životního cyklu na aktivitě, tak na vás vyskočí exception. To vás asi na poprvé překvapí. Nebo Android's the best, don't forget your manifest. Když vaše servisy a aktivity jsou jako úplně private a nikdo o nich neví, tak stejně musíte přidat do nějakého manifestu. No asi úplně první věc, kterou napíšete v každé aplikaci, je nějaký list, nějaký seznam prvků. Jo? A tak budete muset naimplementovat tuhletu getView metodu, která vypadá hrozně jako jednoduše, hrozně nevinně. No ale najednou zjistíte, že tady to view, který vám v té metodě chodí, tak může být klidně null, takže vy musíte najednou
v té metodě začít nějakou if podmínkou. Jestliže je to null, tak mi dej inflator, rozbal tohleto XML-ko a vytvoř mi nějaký view a teprve pak s ním můžu pracovat. Jo? A teď se rozhodnete, že třeba každý váš sudej řádek bude červený. Tak řeknete red, že jo, když position je sudá, no a najednou zjistíte, že celý váš list je červený, protože zatím view existuje nějaký recycler, o kterém jste vůbec nevěděli a to API vám to vůbec nebylo schopný nějak zprostředkovat. Takže to je asi hodně překvapení, když píšete tu první aktivitu, který na vás vybafnou, pak už se povezete. Pak už to bude jedna věc za druhou, jo? Prostě servisy, widgety, databáze, nedej bože audio, kdybyste chtěli pracovat s audiem na Androidu. To jako jste teda vyřízený. Tak já jsem si připravil takový malý programátorský vtípek. Takhle vypadá Hello World aplikace ve skriptovacím jazyce. Takhle vypadá v Javě. A takhle vypadá na Androidu. Tada! Jo, a takhle fakt vypadá ten reálný kód, když chcete psát nějaký zpětně kompatibilní kód, tak všude ty switche, prostě tohle je Android, takovej, makovej, tady musím to API zavolat úplně jinak, tady musím použít reflexy, ježišmarja, jo, a pak teď jsem na Samsungu, no nedej bože, no tak tady to nemůžu přehrát, že jo, nebo pustit kameru, to nejde prostě. Takže takovýmhle způsobem se ten Android dneska píše. Nekonzistence v rozhraní, to je jako v podstatě maličkost, ale je zábavný někdy sledovat, jak byl inventivní Android tým a kolika různýma způsobama můžete třeba zaregistrovat listener, jo? Register on, set on, add on touch, jo? Prostě těch možností je spousta, asi to byla nějaká soutěž interní, kolik toho lidi vymyslej. No, ale samozřejmě žádný rozhraní není perfektní. Teď jsem byl dlouho na té temné straně, tak teď si dáme trošku takový oddech. Žádný rozhraní není perfektní, ani ta Java jednička, že jo, nebyla dobrá, a pak tam se tam deprikovalo spousta věcí, až v té 1.2 to začalo trošku vypadat. No a ten Android trpí tím, že se ta doména celá několikrát překopala úplně. Takže oni, když to poprvé udělali, tak to vypadalo jako BlackBerry, že jo. A jenomže mezi tím najednou, než to dodělali, tak přišel iPhone. A všechno to vypadalo úplně jinak a ta BlackBerry byla samozřejmě 10 let stará, že jo? Takže to museli předělat na iPhone, že jo? A potom najednou ale z ničeho nic přišly tablety. A najednou ty screeny byly větší a zase se to celé úplně změnilo, takže z toho museli udělat systém, který funguje i na tabletech. No a když máte nějaký rozhraní a několikrát se vám úplně změní ta doména, tak samozřejmě to API tím trpí a to je asi ten důvod, velký důvod těch různých problémů. Když uvidíte jako javista poprvé Android kód, tak se leknete. Třeba tadyhle je vytvoření notifikace. Jo, to je nemohl psát javista, že jo? To byl nějaký C-čkař, prostě tam máte nějaký flagy, používáte nějaký OR spojky, že jo? Teď tam máte nějaký privátní fieldy, ke kterým přistupujete u té třídě, žádný zapouzdření, nic. No, je to velmi zvláštní to vidět poprvé. A ono v těch nových rozhraních už to vylepšují, takže třeba v tom posledním SDKčku máte nějaký takovýhle hezký notification builder, přes který si to všechno jako vybildíte, zavoláte. Jeden problém toho builderu je, že nepokrývá všechny ty flagy, které jste tam mohli nastavit, takže stejně nakonec musíte ještě nějaký flag přidat tím starým způsobem. No a druhý problém je, že už to zase několikrát změnili, takže původně jste na ten builder volali get notification a teď na něj voláte build, že jo, a get notification je deprecated. Tak i když se furt dělají takovýhle změny v tom úplně nejnovějším kódu, tak je to prostě blbý, no. Další věc, který si určitě všimnete na tom code stylu, je takový, já bych to nazval primitive programming. Všechno prostě mapujete do nějakých primitivních typů. Prostě všude posíláte nějaký longy, stringy, doubly a tak dále. A všechny ty rozhraní všech těch služeb a aktivit s tímhle tím pracují. Takže typicky váš kód za chvilku začne vypadat nějak takhle. Máte tam nějaký statický konstanty, přes který mapujete svůj doménový model na nějaký longy, stringy a dáváte je do těch bundlů a někam je posíláte. Vede to až k takovým jako šílenostem, jako jestli jste pracovali s account managerem, kde prostě, když si chcete vytáhnout nějaký accounty a něco s nima udělat a někam je poslat, tak prostě furt mapujete nějaký bundly a najednou zjistíte, že na jednoduchou věc máte A4 kódu. Takže jednoduchý věci by měly jít dělat jednoduše. Samozřejmě je tam takový last resort, že vezmete ten váš doménový objekt a zeserializujete ho do toho bundlu. Jo? Ale prostě spousta toho API vypadá takhle. No.
Ale má to i svoje výhody a to, že vlastně váš kód je víc znovu použitelný. Protože typicky, když ta servisa má rozhraní, který je definovaný jenom těmahle primitivníma typama, tak sice o spoustu věcí, na které jsme si zvykli v objektovém programování, přijdete, ale zase tu servisu můžete strašně jednoduše vyvolat z nějakého procesu jiného, prostě si ji zavoláte. Že jo? A vede to k takové otevřenosti větší těch aplikací, protože vyexportovat nějakou funkcionalitu ven je potom strašně jednoduchý, když už jste zatnuli zuby a jednou jste to tak napsali. No a i bych řekl, že to tak jako trošku stimuluje k takovému tomu novému paradigmu psaní těch věcí, mít minimálně sdílených zdrojů, message passing, posílat si mezi těma komponentama zprávy, v těch si předávat ty stavy. Takže v tomhle je to určitě dobrý. Aktivita je takový centrální bod toho rozhraní. Je to první věc, kterou ten uživatel uvidí, takový základní prvek interakce. A už tato komponenta je podle mě hodně problematická. V podstatě v uplynulých letech jsme si všimli, nebo jsme si zvykli na to, že takový ten luxus, že prostě ty user interfaces jsou model view controller, že prostě máme tu výhodu toho, když oddělíme ten model, to view a ten náš controller a dává to smysl, ten kód je prostě nezávislejší, testovatelnější. Androidu na první, když jakoby přistoupíte na to, kam vás vede ta aktivita, tak dostanete takový view controller. Zaklejete ten svůj kód, svážete ty view s tím kontrolerem dohromady, zaklejete ten kód do těch aktivit a tím samozřejmě ztrácíte testovatelnost a znovu použitelnost. Takže tohle není úplně dobrý. Určitě se to dá psát jako MVC, že jo? Ale musíte si to prostě udělat sami, navrhnout sami v to, aby vás k tomu nějak nevede. Další problém aktivity je, že z ní vždycky musíte podědit. A postupem času z toho vzniknul jako opravdový inheritance hell. Prostě ty původní list aktivity, preference aktivity, map aktivity, najednou jsou fragment list aktivity a když do toho zapojíte další knihovny, tak z toho máte Sherlock fragment aktivity, Robo fragment aktivity a já nevím, co všechno, kam až tohle to povede, nedej bože. No, ten životní cyklus té aktivity je taky poměrně komplikovaný, zvlášť když propojujete víc životních cyklů dohromady, jako třeba životní cyklus nějaký služby a aktivity a vzniká tím spousta kódů, který musíte maintainovat navíc. Další takový úplně základní prvek v tom rozhraní je async task. Věc, která dělá takovou tu feature, že když ten uživatel klikne na nějaký tlačítko a vy potřebujete něco udělat, co chvilku trvá a nechcete blokovat ten hlavní thread, tak to samozřejmě uděláte v nějakém async tasku. Je to takový úplně jednoduchý, taková jednoduchá abstrakce pro konkurenci, která je strašně užitečná a nemusíte tím pádem dělat něco strašného jako new thread, že jo, což není úplně performní, nebo si psát vlastní thread pool, prostě vás to rozhraní od toho odstíní. Ale bohužel i ten async task nebyl úplně možná navržený dobře. Já nevím, jak vy, ale třeba 90% async tasků, který píšu, tak nemají žádný progres, žádný parametry a žádný result. Jo. A ta třída vás přes ty generics stejně nutí něco nadefinovat, takže začínám vždycky async task void. Jo. A další věc je, že ten async task typicky je designovaný na to, aby pracoval v aktivitě. Aby v té aktivitě něco na pozadí udělal, když ten uživatel a ten uživatel, aby si mohl klikat dál. Že? Ale vůbec není s tou aktivitou a s jejím životním cyklem provázaný. Takže vy třeba máte v tom async tasku, přistupujete k nějakým views nebo k nějakým dialogům, ale ty dialogy už dávno neexistují, protože tu vaši aktivitu už někdo uklidil a můžou na vás začít vypadávat view not attached, exceptiony a různý jiný exceptiony. A vlastně celý je to o tom, že tuhle tu jakoby funkcionalitu, kterou byste od toho očekávali, tak si musíte většinou napsat ručně a musíte furt zjišťovat, v jakém stavu je ta aktivita a tak dále. No ale co je teda taky ještě hodně blbý, je, že ten async task je implementovaný nekonzistentně na různých platformách, takže na Cupcakeu to byl jeden thread a všechno bylo synchronní a najednou v Gingerbread se rozhodli, že to bude thread pool. Takže z ničeho nic tím lidem začaly vypadávat ty concurrency modification exceptiony z toho, že jo, museli jste přidávat ty synchronize bloky do toho kódu a tak dále. A zase potom Honeycomb to změnili zpátky. Jo, aby toho nebylo málo. Takže prostě vy, když píšete ten kód, tak tam ty synchronizace bloky stejně musíte mít, protože chcete oslovit i ty uživatele na tom Gingerbread, že jo, to je 40%. A navíc ještě musíte počítat s tím, že se to chová nekonzistentně.
servisy, to asi přeskočím, se relativně povedly, zase tam museli několik věcí zdeprikovat, takže místo onStart startujete onStart command, setForeground je deprecated, má teďka parametr, prostě to je všude. Databáze. Je super, že se na takovýhle jako embedded prostředí podařilo dostat databázy, sice nějakou omezenou, ale máte SQL, kterým se můžete dotazovat na svoje data, je to velký komfort. Máte content providery, kterými můžete jednoduše ty data vystavit nějakým dalším aplikacím pro nějaký další použití. Ale co já jsem teda nikdy nepochopil, je, jak s tou databází proboha vlastně pracovat. Jak navázat ten životní cyklus té databáze na ty aktivity. Ve všech těch tutoriálech vám ukážou jeden přístup, takový optimistický. Nastartuje aplikace, nastartujeme databázi otevřený. Ta je otevřená, teď si tam prostě s ní děláme. No ale už ji nikdy nezavřem, protože on terminate metoda nefunguje, že jo, jak jsme si ukázali. No takže co s tím? Jak to uděláme? Další přístup, který jsem našel, je otevírat tu databázi na každou transakci. To funguje relativně dobře. Dokonce to není ani nějak jako extrémně neperformní, ale bohužel, když potom chcete dát tu vaši databázi přes ten content provider ven a někdo si otevře nad tou databází kurzor, tak najednou nevíte, kdy ji zavřít, že jo? Kdy on s tím kurzorem přestane pracovat. Takže to není úplně dokonalý řešení. No a takový solidní řešení, který tam je, takový jako poctivý, je teda udělat si nějakou database service, která tu databázi, ten její životní cyklus bude handlovat a v každý té aktivitě se k té servise vždycky připojit a když ji přestanete potřebovat, odpojit. No a to je spousta kódu navíc, protože musíte právě synchronizovat asynchronní bindování těch aktivit a těch servis. Máte někdo nějakou ideu, jak by se to mělo dělat správně? Už nemám bohužel cenu. A zavírání, otvírání? No dobře, a jak to řeší? Že to nezavřeno a že ti z toho vypadne corrupted database, korupnutý data. No to jo, ale o to se nemusíš starat, když máš stovky uživatelů. Když máš 100 000 uživatelů, tak ti každý den přijde třeba 10 exceptions, že se někomu zničila databáze. Jo, dobrý, pojďme dál, když tak to probereme potom. Widgety. Widgety jsou krásný, odlišují Android od iPhoneu, lidi je milujou, jo? Jsou schopní si takhle zastavit celou tu home screenu těma různýma widgetama, takže dřív nebo později, když budete mít užitečnou aplikaci, kterou budou mít lidi rádi, tak po vás budou chtít udělat widget na tohle, na tamhle to. Takže budete muset dělat widgety, no to není tak těžký, že jo. Je tam nějaký rozhraní, já si nadefinuju nějaký metadata widgetu, řeknu, poupdateuj mě každých 30 sekund, dejme tomu, že budu chtít psát hodinky, jo. Každých 30 sekund mě poupdateuj, přijde mi nějaký app widget update a já nastavím ten text na těch hodinkách na ten aktuální čas. No tak takhle to fakt není, jo. To se vám Android teda zvysoka směje. Ve skutečnosti ta perioda je minimálně 30 minut. Nedokážu si představit widget, kterýmu by tohle to stačilo. A ten app widget update intent, ten probublává celým tím systémem. Takže ho dostanou všechny widgety. A je vaší odpovědností, jestli si pomečujete to vaše IDčko s tím IDčkem v tom intentu a zjistíte si, že ten intent je opravdu pro vás. No a když to neuděláte, tak nastavíte třeba pozadí v nějakém intentu nějakého úplně jiného widgetu a ono se to náhodou zrovna trefí do nějakého resource numberu integeru, který má ten můj widget, že jo? A najednou můj widget dostane pozadí nějakého úplně jiného widgetu. Takže já, když jsem napsal svůj první widget dokonce na emulátoru, jsem byl úplně v šoku, protože jsem to nadeployoval, najednou můj widget měl pozadí nějakou bitmapu, kterou jsem v životě neviděl, jo? Takže ne, jo, nepoužívat rozhraní, napsat si to sám. Všechno na Androidu si pište sami, protože jinak spláčete nad výdělkem. Použijte Alarm Manager, nastavte si, kdy chcete být updateovaný, nechte si poslat vlastní intent, na který vám snad nikdo už poslouchat nebude a v něm si udělejte, co potřebujete. Media Player je výjimka. Jo, světlá výjimka. Jestli něco v Androidu fakt funguje, tak je to Media Player. Je to krása, prostě Media Player Play. Maximálně z toho vypadne exceptiona, že nezná takovýhle audioformát, že jo, a vy jste šťastný. No, tak jestli jste mi tohle uvěřili, tak to je jako těžký výsměch, to jako fakt ne, jo. Takhle vypadá stavový diagram Media Playeru. Asi se snažili prostě doktoři z Google namečovat prostě všechny ty různý drivery a jejich problémy prostě takhle hodit na vás a vy si s tím nějak poraďte, jo, vývojáři. Z každého tohle stavu ještě vede další šipka, která tam ani není, protože už by se to tam nevešlo. A ta vede do nějakého nespecifického error stavu, který na vás vybafne na nějakém zařízení třeba 42, vám řekne, a dovysvětlí to třeba 23, jo.
A teďka vaší povinností je ten media player v té chvíli, který už je nepoužitelný, který je prostě ve špatném stavu. Tam musíte zahodit, vytvořit novej, pamatovat se, v jakém stavu jste byli, postupně se zase probrat všema těma stavama, počkat si a tak dále a zkusit to znova. No a když to nevyjde, tak můžete zkoušet zase znova. Takže pokud děláte něco s audiem, tak hodně štěstí. My jsme si s tím opravdu užili na Sleepless Androidu. A radši vám doporučuji třeba zkouknout se na třídu Soundpool, kde je to přece jenom trošku odstíněný. Nedávno probublal blogama takovýhle krásný obrázek nějakého Googlera, který nakreslil, jak ten Android byl takový schrbený chudáček a postupně se tak jako narovnává a ty poslední verze. Jo, ten ice cream sandwich už je plně narovnaný a Jelly Bean to už se usmívá, hází do sebe ty fazolky a ten lime pie to už je prostě úplně šťastný a tam už se to píše samo ty aplikace. Já se na to koukám trošku jinak. Jo. Z začátku to bylo fakt jako blbý, jo. Teda ten Dalvik nebyl zoptimalizovaný, padal. Museli jste si dávat vůbec pozor na to, jak píšete ten kód, že takový ty optimalizace, na který jste byli z Javovský virtuál mašině zvyklí, tak tam vůbec nebyly. Řekl bych, že takový vrchol nastal někde v té verzi 2.3 u toho Gingerbread, kde se ty API tak jako hezky stabilizovaly, všechno krásně fungovalo. No a pak se to totálně celý rozkopalo a teď jsme v takovém stavu, kdy prostě... Teď jsme v takovém stavu, že když chcete ty aplikace psát opravdu zpětně kompatibilní, tak je to opravdu teda, je to těžký a musíte fakt zatnout zuby. Pokud píšete pro 4.0 jenom, tak je to celkem v pohodě, že jo? Tak tam ani ty deprecated věci neuvidíte a je to dobrý. Ale pokud chcete, aby vás používalo i z druhá polovina té androidí komunity, tak je to teda opravdu hell. Taková největší změna v tom rozhraní byl fragment. Údajně fragmenty jsou teďka nový aktivity. Jo? Prostě už nepoužíváme aktivity, už používáme fragmenty. Fragmenty nám mají vyřešit dva problémy. Aby náš kód byl líp znovu použitelný, což souvisí s tou aktivitou, jak jsem o tom mluvil, a aby jsme líp pracovali s těma velkýma screenama na těch tabletech. Bohužel tohleto fragment podle mě moc dobře neplní. Ano, ta znovu použitelnost je tam lepší. Vy si uděláte fragmenty a pak si libovolný subset fragmentu si atačnete do té aktivity, ale zase je to nějaká view controller komponenta, stejně jako ta aktivita, se stejným životním cyklem. Takže zase to bude zakletý někde ten můj kód, ale tentokrát ne v aktivitě, ale ve fragmentu. No a já si teda myslím, že velký screeny by měl hlavně řešit layout, že by se to čistě mělo řešit na té straně toho view, že prostě mám nějaký flow a když mám větší obrazovku, tak mi to odskočí někam nakonec a že by to za mě neměla řešit nějaká view controller aktivita. Takže něco to asi přináší, ale myslím si, že to není úplně šťastný a hlavně to rozbořilo celý API, takže úplně všechno, co předtím byla aktivita, je teď fragment. Takže z dialogu je dialog fragment, z list aktivity je list fragment, map fragment, web view fragment, prostě všechno je najednou fragment a když máte starý zařízení, tak to musíte nějak řešit. Já bych ty fragmenty, tak na tom bych demonstroval, jako jak se to úplně nepovedlo, bych demonstroval na takovém smutném příběhu dialogu. Vždycky, když jsem pracoval s nějakým UA frameworkem, tak ukázat nějaký dialog bylo něco takového, strašně jednoduchý. New dialog, show. Na Androidu je to taky, se tváří, že je to jednoduchý, že uděláte si nějaký dialog builder, vytvoříte dialog. Dobrý. Jenomže takovýhle dialog není vůbec navázaný na vaši aktivitu. A dialog žije jenom s aktivitou. Takže problém. Takže buď to si ručně navážete ty lifecycle metody toho dialogu a té aktivity, ten dialog schováte, když ta aktivita se vypne, zase ho ukážete, když se objeví, anebo použijete takovýhle krásný konstrukt. Máte tam nějakou, zase si musíte udělat nějaký statický konstanty, uděláte tam nádherný switch a ten dialog váš vytvoříte a předáte ho té aktivitě. A ona se vám o něj teda potom jako postará, jo? Tak dejme tomu, zatnem zuby, jo, OK, to se dá. Jenomže i to je teďka špatně. A v novém API se dialogy dělají úplně jinak. Váš dialog musí dědit z dialog fragmentu, pochopitelně, protože všechno je teď fragment. Pokud chcete být zpětně kompatibilní, použijete pravděpodobně Sherlock nebo nějakou takovou knihovnu, takže budete mít Sherlock dialog fragment. V něm musíte naimplementovat nějakou lifecycle metodu, onCreate dialog. V této lifecycle metodě teda konečně uděláte tu jako deklarativní část, že vytvoříte dialog. Abyste ho mohli použít, tak vaše aktivita musí dědit z fragment aktivity. Když chcete být zpětně kompatibilní s Sherlock fragment aktivity, tam teda konečně ten dialog fragment vytvoříte. A když ho chcete ukázat, tak ještě po vás toto rozhraní chce nějaký fragment manager. Když chcete být zpětně kompatibilní, tak support fragment manager. A ještě, aby ten Android byl schopen ukázat ten blbej dialog, tak mu musíte dát nějaký ID, jo? Nebo nějaký tag.
Takže tohle to je prostě spousta naprosto nedeklarativního kódu a skoro, když se na to dívám, tak se skoro říkám, že bychom měli mít nějaký nový jazyk, kde bychom ty aplikace napsali jako hezky a všechno tuhle tu hrůzu vygenerovali někam jako do pozadí, abychom ji ideálně neviděli. V těch nových verzích je úplně nový rozhraní, nový look, jmenuje se holographic nebo holo. Uživatelé ho mají strašně rádi, má ho rád dokonce i Han Solo a je to prostě docela pěkný a hezky to vypadá na těch velkých obrazovkách. No, když to srovnáte s tím starým Androidem, tak je to opravdu skoro nesrovnatelný, říkáte si, jak jsme s těma starýma verzema mohli žít. Jo? A úplně markantní je to u těch dialogů potom. No a teďka tohleto holo má takový jeden výrazný prvek a to je ta ice cream sandwich modrá, kterou uživatelé milujou a když budete mít náhodou třeba zelenou aplikaci, tak vám budou psát, pro boha, předělejte to do té modrý, já chci modrou, nebo aspoň tu ikonu udělejte modrou, jo. Ale ono, tohleto není tak úplně jednoduchý, protože všechna ta modrá je zahardkodovaná ve všech těch bitmapách, všech těch prvků, všech těch tlačítek, všech těch hejblátek, všude je prostě zahardkodovaná ta modrá. Takže teď už máte na webu služby, který vám vygenerují ten obrovský balík bitmap, který musíte přibalit k té aplikaci, abyste měli aplikaci zelenou nebo oranžovou. A stejně to za to nestojí, protože useri z toho nebudou odvázaný. No ale co si myslím, že je opravdu jako velký přešlap. Jo, jasně, díky. Tak to je pozice tlačítek. Prostě najednou někdo v Android týmu se rozhodl, že tlačítka jsou špatně vpravo a že potvrzovací tlačítko má být vlevo a tím prostě vzniknou úplně šílený mes a všechny vaše layouty, kde si sázíte tlačítka sami, tak musíte dělat dvě verze, že jo. Teď některý výrobci se rozhodli, že to bude po staru, některý po novu, uživatelé vás nenávidějí, protože v některých aplikacích to mají takhle, v jiných to mají jinak, takže opravdu je to bída. Jo, tak tady on se vám stejně směje, jo. No, Action Bar je komponenta, která na tom Androidu fakt byla od začátku potřeba. Já si dělám takovou osobní statistiku a řekl bych, že možná tak 10% uživatelů nikdy nepřišlo na to, k čemu je tlačítko menu na Androidu. A tím pádem přišlo o spoustu funkcí, které na té vaší aplikaci nikdy nemohlo pustit. Takže že máme Action Bar, je opravdu krok správným směrem. Na druhou stranu, co opravdu Google zazlívám, je, že se úplně vykašlal na nějakou zpětnou kompatibilitu a Action Bar od Google prostě spustíte jenom na 4.0 a vejš. A když chcete, aby i ty vaši ostatní uživatelé, když jste třeba nezávislý vývojář a nemáte několik lidí, aby se každý staral o svoji branch kódu, dělal si svoji navigaci pro Gingerbread, svoji navigaci pro 4.0 a tak dále, no tak použijete asi Action Bar Sherlock, knihovnu, kterou měl napsat Google, maintainovat, ale dělá i nějaký chlápek v Kalifornii, že jo? A pár lidí kolem toho, který k tomu kontributují. Takže samozřejmě ta knihovna není bez problému a musíte očekávat, že když to do svého kódu dáte, a pobije se to s různýma třeba vendor změnama na těch zařízeních, tak třeba nějaký procento uživatelů tu aplikaci vůbec nepustí, když máte prostě 100 000 uživatelů, tak to může být docela problém. No, mohl bych takhle pokračovat ještě hodiny, prostě je toho hrozně moc, ale už to nebudu natahovat. Chtěl bych zakončit tu prezentaci nějak optimisticky. Takže i přes všechny tyhle ty problémy, když se tím prokoušete, když zatnete tak prostě postý pátý zuby a probojujete se tím, tak pořád Android je největší mobilní platforma. Pokud jste fanoušek mobilních technologií, chcete psát aplikace, chcete lidem přinášet nový způsoby, jak používat mobilní telefon, tak určitě je to první platforma, na kterou byste se měli zaměřit. Máte tam největší škálu, což samozřejmě je dvousečný, největší škálu všech těch zařízení, takže když chcete vidět svoji aplikaci na všech těch zařízeních, tak Android. Je to open source, což je extrémně sympatický, hlavně vám to pomůže řešit spoustu těch problémů. A třeba mně se líbí taky, že je to v Javě, protože jsem dlouholetý javista. No a když bychom chtěli najít něco pozitivního i v té učící křivce, která je taková, jaká je, tak můžete říct taky, že když už se s tím někdo prokouše, tak tím získává určitou konkurenční výhodu, tak je jednoduchý pro ty ostatní, aby napsali apky a rovnou fungovali a dostávali těch 5 hvězdiček. A k tomu k všemu dostanete ještě jeden důležitý bonus. Když už do toho tu časovou investici uděláte, takhle se prokoušete, tak máte docela dobrý způsob, jak ty aplikace monetizovat a můžete si nechat za tu práci aspoň nějakým způsobem zaplatit. Tak jo, děkuju moc za pozornost.
Já taky děkuju Petrovi a máme tady 10 minut na dotazy, než půjdeme na oběd. Hlaste se, nebojte se. Ano. Zopakuj dotaz, prosím. Jo, jasně. Tě, takže jestli je velký problém udělat něco fakt jednoduchého s tím Media Playerem. Určitě to není Media Player Play, ale není to zase takový problém třeba, ale jde o to, aby to fakt fungovalo. Všude. Jo, když budu psát nějakou aplikaci pro pár zařízení, moc mi nezáleží na tom, tak bez problému. Ale potom musím dělat všechny ty hacky pro to, aby to fungovalo taky na Samsungu, že jo, nedej bože, a na dalších. No. Další. Jo, tak tohle je velký téma. No, já se přiznám, že nás je málo, máme málo času, takže vyčkáváme teďka. Jo. Čekáme, ještě jsem nezopakoval dotaz, jestli plánujeme Pebble do Sleep s Androida, takže samozřejmě ta idea je, že si lehnete místo s telefonem, jenom s hodinkama na ruce, dostanete lepší data o spánku, že jo, protože takhle funguje ta medicínská aktigrafie a použijete svůj oblíbený gadget. Jo. Tak Pebble jako plánujeme, nebo je to takový největší kandidát, ale protože nás má málo a nemáme moc času, tak vyčkáváme, čekáme na to, až se opravdu nějaký přístroj jako, bude jako opravdu hodně rozšířený a bude na něj jednoduchý tu integraci co nejrychleji napsat. Takže s Pebblem ještě vyčkáváme, zatím je to největší kandidát. Další dotaz. No, tak pořád je to 40% a jsou to naši uživatelé, kteří se za tu aplikaci zaplatili. Takže 40% jsou naši uživatelé před verzí Ice Cream Sandwich. A i prostě lidí, který, když máme prostě že jo, nějakou takovouhle komunitu, tak i těch lidí, kteří mají třeba pořád 1.6 nebo 2.1, tak to jsou tisíce lidí. Takže to jsou lidi, kteří budou naštvaní, že jo, že nemají třeba nový feature a tak dále. Takže jo, myslím si, že je to pořád potřeba. Asi rozdíl, jestli přicházíš s novou aplikací nebo podporuješ nějakou starou. Že? Jo, určitě. S novou aplikací bych asi se rozmýšlel, jestli použít Action Bar Sherlock nebo udělat to 4.0, ale zatím teda vždycky jsem použil Action Bar Sherlock, protože až to bude 20%, až to bude 15%, tak to bude asi lákavější, možná třeba tak za rok to úplně zahodit. Další dotaz? Máme to trošku rozdělený, máme nějakou lipku s nějakýma takovýma core hackama, s těma vyladěnýma hackama, takže trošku to máme rozdělený. Ještě tam nahoře. Tak samozřejmě, protože nechci napsat to uživatelské rozhraní znova, nebo dejme tomu, chci přinést těm starým uživatelům ten komfort, který mají i ty noví. Tohle je určitě naprosto relevantní otázka. Prostě možná jedna z cest je prostě se na to úplně vykašlát a hold nechat starý uživatelé, ať teda mají to hnusní ovládání, ať nikdy nezjistí, že pod menu jsou ty funkce, že jo, a hold ty noví prostě budou mít to nový, no. Jako určitě je to taky způsob a možná, že si člověk ušetří spoustu práce. Kdybys mohl časově odhadnout, jako kolik času ti zabere právě ta zpětná kompatibilita? Je, tak to nevím, jestli dokážu, ale to jsou spíš takový intenzivní úseky, kdy to člověk třeba 2 týdny řeší, aby převedl tu starou aplikaci, aby měla holo, aby měla action bar a fungovala i zpětně. Tak nedokážu říct, třeba Sleepa jsme v podstatě přepisovali takhle asi měsíc s těma různýma iteracema, testováníma s uživatelema a tak dále.
jako jsem webař, takže tam je zas pravidla jako problém s těma staršíma prohlížečema s Internet Explorerem, kdy tam to trvá třeba většinou ten Explorer tak jako den, dva navíc, ale samozřejmě to jsou jiné technologie, takže tady to může být i měsíc, říkáš. Jo, tak není to měsíc intenzivního času, ale je to měsíc prostě k poměrně dost velkého času, kdy prostě člověk ještě odlaďuje ty věci, kdy najednou zjistí, že na nějakých zařízeních to vůbec nejde nastartovat, že jo, protože ten Action Bar Sherlock tam má nějaký problém, nebo spíš ten vendor systém, takže jako určitě to nějakou práci chce. Díky. Další dotazy? Tamhle. No tak to je samozřejmě velká otázka na samostatnou prezentaci, možná tady nějaká taková prezentace bude dneska, že jo? Ale v podstatě my momentálně neděláme moc in-app payment, neděláme moc subscription nebo něco takového. Většinou razíme takový konzervativní přístup kupování licencí s tím, že nabídneme nějakou omezenou verzi, snažíme se to samozřejmě vyvážit, aby ta aplikace měla v podstatě nějakou free verzi, která je opravdu pro ty lidi použitelná, kde si to opravdu můžou vyzkoušet ze vším všudy a dát tím potom možnost pár těch feature schovat někde za nějaký odemykátko, který si stahnou z Play Store a koupěj. To je jako náš asi hlavní model teďka. Další. Řešíme to tak, že no teď vlastně úplně nově, že jo, možná jestli jste sledovali IO, tak se na Play Store konečně objevila feature, ke který jsme se modlili dlouho, že jsou tam beta verze, alfa verze, že si můžete nazbírat nějakou beta userskou komunitu, která jako je připravená na to, že ten budík třeba ráno nezbudí, ale je ochotná testovat. A zároveň můžete říct, že deployujete to APKčko třeba jenom 10%. Bohužel u nás 10% není dostatečný. Jo? My máme vlastní framework, takovýhle experimentální, ve kterém vždycky začínáme s těma featurema někde pod 1%. Jo? Takže 10% je jako už opravdu velký problém, když vám prostě desítky tisíc lidí, prostě jim to nefunguje a 10% z toho vám pošle mail ráno, tak se z toho zblázníte, že jo? Tak, ještě poslední dotaz. Nikdo se nehlásí? Nikdo? Tak, v tom případě já tady ještě jednou děkuju. Děkuju taky.